Ahoj, tady Mark Fox s dalším vydáním úžasných proroctví. Je to jedna z posledních otázek, jakou kdy člověk může položit. Jak skončí svět? Podle zpráv Guardians 22. října 2015 NASA oznámila, jakým způsobem skončí svět, a je to naprosto děsivé. Slunce se bude zvětšovat, až exploduje a zanikne. Země se vypaří, roztříští nebo rozpraší. Pro uklidnění vědci z NASA kalkulují s tím, že se to stane od nynějška asi tak za 5 bilionů let. Nemusíte se bát o vaše děti ani o vnoučata. Spekulace a strach kolují kolem osudu této planety, jako třeba globální nukleární válka, dopad asteroidu, supersopky, pandemie extrémních klimatických změn, politické otřesy, invaze z vesmíru. Existuje spousta katastrofických scénářů, které kolují. Nicméně, přátelé, mohli bychom spekulovat, jak chceme, nad chaotickým výsledkem události, anebo bychom mohli zjistit, co na to říká stvořitel tohoto světa. Nemyslíte si, že by měl mít pravý zájem o to, jak zapíše jeho stvoření poslední kapitolu života? Myslím, že ano. Skrze proroky toho máme spoustu zaznamenaného. Amos 3.7 říká, jistě panovník Hospodin nepůsobí nic, aniž sdílí své tajemství se svými proroky. Tak pojďme k prorokům a učme se 5 skutečností, jak a kdy svět skončí. Za prvé, svět neskončí, dokud evangelium nebude hlásáno po celém světě. Každý, kdo žijeme, budeme mít příležitost naučit se pravdě o spasení skrze Ježíše a budeme se moci rozhodnout. Poslechněme si toto ujištění, Matouš 24.14. Toto evangelium o království bude kázáno po celém světě na svědectví všem národům a potom přijde konec. Za druhé, politické napětí, katastrofy, zemětřesení, objeví se hladomor. Za třetí, spojí se národy za účelem prosazení znamení šelmy. Svoboda nám bude odebrána a bude následovat pro nasledování. Za čtvrté, 7 posledních pohrom dopadne na zem. Za páté, víme, že svět neskončí přeletem asteroidu, návštěvou mimozemšťanů, nukleární válkou, ale příchodem Ježíše Krista. Skončí utrpení, násilí a nenávist, kterou je naplněna tato planeta, a celý svět bude v chaotickém stavu. A Ježíš přijde, aby zachránil ty, kteří v něho věřili a vložili v něho veškerou svou důvěru. Pokud se vám líbilo toto video, zapište se na YouTube kanále. Přeji si, aby vám Ježíš požehnal v otázkách týkajících se pravd o době konce, které vás navždy osvobodí.